celá tato realita je založená na přesvědčeních, programech, vírách, víra přes víru, svědčení přes přesvědčení. Čemu věříme, čemu věří většina, to je naše realita. Programy, Matrix, hra, přesvědčení přes přesvědčení. To, co si tvoříš ve tvé realitě, můžeš krásně vidět to, čemu věříš ve tvé realitě. To, co vidíš, to, co pozoruješ, to, co vyhodnocuješ. To je všechno výsledek tvého přesvědčení. Programy přesvědčení se samozřejmě dají přehrávat. Jedno přes druhé. Všechno je tady iluze. Jedno přesvědčení přes přesvědčení. Tak proč se pořád přesvědčovat o tom, že je to těžký, takový neživotaschopný úplně, ty všechny přesvědčení, které opanovávají naše životy. Do you understand what I'm trying to tell you?